musím se přiznat, je na vás krásný pohled. Ne na tu první řadu dětí, které jsou připravené k tomu dnešnímu svátku slavnosti prvního svatého přijímání, ale a když vidím vás, rodiče, prarodiče, prostě jsou tady zhromážděné celé rodiny. Je to takový svátek rodin. Můžeme to tak pojmout. Tedy přicházíme děkovat, jak jsme to zpívali. A když máme před sebou teď ty vaše rodiny, tak poprosím tuto chvíli vás, rodiče, abyste dětem, které máte před sebou, které jste kdysi přinesli ke křtu, abyste jim dnes požehnali, nejen k tomu dnešnímu dnu, ale prostě do jejich života, abyste tím vyjádřili i to, že je svěřujete Bohu, který taky dnes vstoupí zase novým způsobem do jejich života. Ze skutku apoštolů. Petr se postavil před bratry, bylo tam zhromážděno na 120 lidí a řekl: Bratři, muselo se splnit to, co v písmu předpověděl Duch svatý skrze Davida o Jidášovi, který se stal vůdcem těch, kdo zatkli Ježíše. Je tedy nutné, aby některý z těch mužů, kteří s námi chodili po celou tu dobu, kdy Pán Ježíš mezi námi žil, aby se jeden z nich stal spolu s námi svědkem jeho zmrtvých stání. Vybrali tedy dva. Josefa, kterému se říkalo Barsabáš, a Matěje. A takto se modlili. Pane, ty znáš srdce všech. Ukaž, kterého z těch dvou si vyvolil, aby přejal místo v této apoštolské službě, kterou Jidáš zrádně opustil, aby odešel na místo, kam patřil. Losovali tedy a los padl na Matěje. Byl proto přibrán k 11 apoštolům. Slyšeli jsme slovo Boží. Když nás Bůh tak miloval, máme se i my navzájem milovat. Boha nikdo nikdy nespatřil. Když se milujeme navzájem, Bůh zůstává v nás a jeho láska je v nás přivedena k dokonalosti. Že zůstáváme v něm a on v nás, poznáváme podle toho, že jsme od něho dostali jeho ducha. My jsme očití svědkové toho, že Otec poslal svého Syna jako Spasitele světa. Kdo vyznává, že Ježíš je Syn Boží, v tom zůstává Bůh a On v Bohu. My, kteří jsme uvěřili, poznali jsme lásku, jakou má Bůh k nám. Bůh je láska. Kdo zůstává v lásce, zůstává v Bohu a Bůh zůstává v něm. Slyšeli jsme slovo Boží. Ježíš pozdvihl oči k nebi a modlil se:
Otče svatý, zachovej je ve svém jménu, které jsi mi dal, aby byli jedno jako my. Dokud jsem byl s nimi, já jsem je zachovával ve tvém jménu, které jsi mi dal. Chránil jsem je a nikdo z nich nezahynul, kromě toho, který propadl záhubě, aby se naplnilo písmo. Posvěť je v pravdě. Tvé slovo je pravda. Jako jsi mne poslal do světa, tak i já jsem je poslal do světa. A pro ně se zasvěcuji, aby i oni byli posvěceni v pravdě. Slyšeli jsme slovo Boží. Slyšeli jsme, děti, drazí přátelé, modlitbu Pána Ježíše. Modlil se ji ve chvíli, kdy mu určitě nebylo moc dobře. Věděl, co ho čeká. Bylo to v předvečer Velkého pátku, kdy věděl, že zemře na kříži. Loučil se se svými apoštoly. A nebylo to jen takové loučení, jak jsme zvyklí. Při té večeři taky ustanovil Eucharistii, to, že se nám dal tenkrát a dával znovu a znovu při mši svaté za pokrm. No ale taky, a to bylo dnes i v těch slovech, které jsme slyšeli před chvílí, taky se za učedníky a taky za nás modlí. A pak tam říká taková zvláštní slova o tom, že jsme ze světa a že nás toho světa nechce vytrhnout a říká to ze všech možných stran. Stále znovu se tam o tom světě hovoří, protože ten svět, ve kterém žijeme, je, bych řekl, Bohu odcizený. I v těch dnešních slovech v Evangeliu jsme to tak trochu mohli zaslechnout, ale známe to třeba i v jiné souvislosti, kde Pán Ježíš říká, vy jste světlo světa, vy jste sůl země, vy jste tím kvasem, který má prokvasit to těsto, kterým je svět. Takže asi můžeme říct, že Pán Ježíš chce, abyste taky vy, děti, prostě byli dál, každý v tom prostředí, máte svoji třídu, svoje spolužáky, kamarády, všude možně. A ne všichni určitě jsou věřící, ne všichni chodí do kostela, ale jsou to prostě vaši přátelé, nebo prostě bydlíte někde v jejich blízkosti, setkáváte se, tak Pán Ježíš nechce, abyste utekli od toho, ale abyste právě ta přátelství ještě možná posílili, abyste ještě víc měli se navzájem rádi. A to je to, co vám taky dnes chce Pán Ježíš dát. On vám dá sám sebe, proto abyste měli dost chuti a síly také pro ty svoje kamarády a ne jen pro ně, možná někdy to jsou i kluci a holky, kteří vás třeba moc nemají rádi, ale vy, protože vás má rád Pán Ježíš, tak můžete říct, ale mě to nevadí, já tě přesto budu mít rád. Tak to je asi ta cesta, po které můžeme jít. Tak, ale vy jste tady přišli dnes ne proto, abyste poslouchali mě, protože Pán Ježíš bude už za chvíli promluvat přímo k vašemu srdci, tak pokročíme dál právě v tom našem pořadí všech těch kroků, které nás dnes čekají. Budete vyznávat víru, tak to budeme taky naslouchat tomu a přejeme vám, aby vám ta víra v srdci stále rostla.
tedy ptám se především vás, děti, ale také vás, všech ostatních. Zříkáte se ducha zla? Ano. I všeho, co působí? Ano. I všeho, čím se pyšní? Ano. Ptám se vás, věříš v Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země? Věřím. Věříš v Ježíše Krista, syna jeho jediného, pána našeho, jen se narodil z Panny Marie, byl ukřižován a pohřben, vstal z mrtvých a sedí po pravici Otcově? Věříš v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení mrtvých a život věčný? Věřím. Tak věříme, tak věří církev, tuto víru vyznáváme a ona je naší slávou v Kristu Ježíši našem Pánu. Amen. Ježíši, povzbuzení tím, že ty se za nás modlíš, chceme také my prosit za potřeby světa, ve kterém žijeme, za potřeby našich přátel i za sebe navzájem. Prosíme za naše rodiče, požehnej jim, Pane, za všechny péči, kterou nám věří. Prosíme tě, Ježíši, na nás. Prosíme tě za naše sourozence a příbuzné. Pane, ochraňuj je a pomáhni ve všem, co prožijeme. Prosíme za naše spolužáky, ať dokážeme ve všech vytvářet pěkné kamarádské prostředí. Dej, Pane, ať s tvou pomocí dobře zvládáme všechny úkoly a učení ve škole. Potiš všechny smutné lidi, aby se opět dokázali radovat se života. Prosíme za chudé a opuštěné děti, dej jim, Pane, všechno, co potřebují k dobrému životu. Prosíme tě za děti dětských domů, ať poznají lásku a péči hodných lidí. Prosíme tě, ať mám mé otevřené oči a laskavé srdce, abychom dokázali pomáhat druhým. Prosíme tě, Ježíš, nás. Prosíme, ať mezi sebou lidé přestanou válčit a všude na zemi nastane mír. Prosíme tě, Ježíš, nás. Děkujeme ti, Pane, že jsi stvořil krásný svět. Pomáhej nám, ať ho dokážeme chránit. Prosíme tě, Ježíš, nás. Prosíme za biskupy, kněze, ať se o nás starají jako dobří pastýři. Prosíme za všechny, kteří v Boha nevěří. Dej jim, Pane, poznat svou velkou lásku. Prosíme za všechny zemřelé, ať se mohou radovat u tebe v nebi. Děkujeme ti, Pane, že nám odpouští naše hříchy. Dej, ať s důvěrou často přistupujeme ke svátosti smíření. Nauč nás, Pane, ať dokážeme odpouštět, když nám někdo ublíží. Děkujeme ti, Pane, že s tebou můžeme hovořit v modlitbě. Dej, ať si na tebe uděláme každý den čas. Děkujeme ti, Pane, že se s tebou můžeme setkávat ve svatém přijímání. Dej, ať to děláme často a s radostí. Prosíme tě, děkujeme ti, Pane, že nás máš tolik rád. Prosíme, ať naše přátelství s tebou stále roste. Thank you.
Přijmi Bože modlitby a dary svého lidu a dej nám ducha pravé zbožnosti, abychom byli celým svým životem spojeni s Kristovou obětí a došli do nebeské slávy. Skrze Krista našeho Pána. Thank you.
Rádi bychom v tuto chvíli popřáli, možná taky poděkovali těm dětem, které jsou dnes tady před námi. Už asi měsíc tam běží ty jejich fotografie jako na orloji, tak je máme před očima jako svaté. Dneska můžeme říct, že jsou svatí, protože jsou blízko Pánu Ježíši a on je blízko jejich srdci. To pro mě vždycky velký dar, to, že můžu prožít tady tu slavnost, ale ne tu slavnost, ale i tu přípravu s dětmi, když můžu vnímat, jak Pán Bůh prostě tak, jak si vstupuje krok za krokem do srdce člověka. Tak to je dar, který bych vám všem přál. Vy rodiče to znáte, tak jak si můžete být taky blízko těm svým dětem, ale všem bych vám to přál, to vnímat, jak když člověk prostě pustí trošku Pána Boha do toho svého srdce, co všechno to s člověkem může udělat. Chtěla poděkovat otci Pavlovi, paní učitelce Jiroutové, za to, jak pěkně vedli naši děti k přijímání, za to, že na jejich výchovu nejsme sami, že můžeme mít jistotu, že tak, jak před oltářem klečí Pán Ježíš, že modlí se za naše děti, že stejně tak oni se za ně modlí. Taky bych chtěla poděkovat otci Janovi a otci Petrovi za pomoc při zpovědi, a v neposlední řadě paní učitelce Poláčkové za sestrojení důmyslného orloje s našimi svatými dětmi. Takže děkujeme.